O něco delší. Napsala mi Karolina, která je 18 let, že ve svém věku už nemá chuť na sex a že se jí sex dokonce někdy i hnusí. No Karolino, s tím, co mi píšete, se vám vlastně vůbec nedivím. Pojďme si přečíst váš dotaz. Karolina mi píše. Je mi 18 let a mám problém s nechutí k sexu, i když ne vždy. Od začátku svého aktivního sexuálního života jsem měla dva vztahy. První trval 2 roky a druhý současný 7 měsíců. Vychází mi tedy, Karolíno, že sexujete už od 15,5 let, což je z mého pohledu možná zbytečně brzy, když se tedy dívám zpět na zkušenosti své i žen, se kterými pracuji. Ale pojďme dál. V mém prvním vztahu to byl po čase důvod k rozchodu a já nechci, aby tak dopadl i ten současný vztah. Na internetu jsem si přečetla názor, že nechuť k sexu způsobuje hormonální antikoncepce, ale protože ji beru po celou dobu, i tehdy, kdy jsem chuť na sex měla, tak si nejsem úplně jistá, zda za to můžou právě pilulky. Ptala jsem se také na jedné internetové poradně, ale tam mi bylo řečeno, že jsem typ ženy, který nevydrží s jedním partnerem, ale potřebuje stále něco nového. Tato odpověď mě skutečně nepotěšila, protože se dokážu otevřít jen někomu, ke komu mám vybudovanou důvěru a s kým už nějakou dobu jsem. Ráda bych na celou věc znala váš názor. Moc děkuji za odpověď a děkuji i za případnou anonymitu. Tak Karolino, na anonymitu se můžete určitě spolehnout a nikdo netuší, jak se jmenujete pravým jménem a my se hned podíváme na celý ten váš dotaz a vezmeme ho po pořádku, vyloženě odzadu dopředu. V první řadě je fajn, Karolín, že jste se ještě nedostala do situace, kdybyste předstírala orgasmus. Ostatně tomuhle tématu se budeme věnovat v příštím Sex Café a bude to Sex Café pro chlapy, jak zabránit tomu, aby jejich partnerky předstíraly. Zpátky k vašemu dotazu. Všimla jsem si, že vlastně děláte pohlavní styk nebo se věnujete pohlavnímu životu už od 15,5 let, což je z mého pohledu velmi brzy. Je to možná zbytečně brzy na to, že člověk není úplně připravený ani dovednostně, ani emočně na spoustu věcí, i když samozřejmě už dávno nejste pod zákonem. Některé věci ve vašem těle nebudou fungovat ještě pár let a budete je objevovat v průběhu následujících 10 let. To mi můžete věřit. Teď k tomu, co vám bylo řečeno na té internetové poradně. Jo. Rada, kterou jste tam dostala, prosím vás, je totální kravina. Myslím, že sama v sobě, už řekněme v takhle mladém věku, pokud se nezlobíte, že to takhle řeknu, moc dobře víte, jakou míru důvěry potřebujete pro to, abyste se mohla partnerovi intimně otevřít, jakou míru blízkosti potřebujete pro to, abyste se vůbec mohla uvolnit, případně zbavit kontroly, což je neskutečně důležité pro naše vzrušení i pro prožívání orgasmů. Fandím vám v tom, stůjte si zatím a jedině vás za to můžu pochválit. Ta myšlenka o tom, že na to zřejmě nemá vliv ani antikoncepce, je taky nejspíš správně, protože pokud by vaše libido ovlivňovala antikoncepce, tak by to zřejmě bylo v tomto případě spíš, řekněme, z menší části a ten problém skutečný je zřejmě úplně jinde. Karolino, psala jste, že jste nikdy neměla orgasmus a tam je nejspíš zakopaný pes. Ono je opravdu rozdíl, pokud se po orgazmu cítíte báječně, uspokojeně, nebo třeba alespoň fyzicky uvolněně, a nebo pokud se po sexu cítíte jako, promiňte mi, použitý hadr na podlahu. No, do toho se taky balí jsme tak, že jo? Celý sex totiž funguje převážně jako motivační systém. Ze začátku vás pohání určitá iluze v vaší hlavě, zamilovaností, ovlivněná situace, představa, jak by to mohlo vypadat, když se tak krásně milujete, jak to bude celé skvělé a úžasné. Navíc tato romantická představa je v nás vybudovaná filmy, médii i okolím v průběhu našeho dospívání. Ale pak se s časem tato nádherná iluze začne čím dál víc rozcházet s tou realitou, kterou v tom vztahu zažíváte. A tam většinou nastává problém, protože jednoho dne vám dojde, že
Možná, když ten sex není tak skvělý, takže možná nemáte toho pravého partnera, že možná jste nenatrefila na skvělého muže. A celé to je vlastně o tom, že vám chybí určité dovednosti, které by vám pomohly se cítit při sexu dobře a prožívat ho fajn a mít z něj prostě potěšení, podobně jako řada dalších žen na celém světě. Co bych vám tedy doporučila? Víte, oba dva, vy i váš přítel, potřebujete v první řadě zjistit, čím vás doopravdy vzrušit. Vy sama, Karolina, potřebujete zjistit, jak se můžete vzrušit, jak se vaše tělo přirozeně vzrušuje. Pohlavní styk rozhodně nebude tou cestou, která pro vás bude nejsnadnější a už vůbec ne v tomhle časném věku. A za druhé potřebujete vědět, vy i váš přítel, jak vás vzrušit tak moc, aby z toho jako vedlejší produkt vypadnul orgasmus. Jedině tak budete mít motivaci se k těmto aktivitám pravidelně vracet a když tedy opravdu ochutnáte, jaké to je užívat si sex, erotiku, vzrušení, cítit ve svém těle vzrušení, tak myslím, že budete mít notnou dávku motivace se třeba i sexualitou zabývat pravidelněji, nejenom, že se nikdy nějak objeví ta chuť, ale že sama budete iniciovat ve svém vztahu spoustu dalších věcí. Navíc, když se oba dva pustíte do výuky, tak je zcela evidentní, že to posílí vaši vzájemnou intimitu, hloubku vašeho vztahu, naučíte se společně učit se a budete mnohem tolerantnější i k nekoitálním technikám, které ve vašem vztahu můžou hrát výraznou roli a můžou být důležitým základem pro to, abyste dokázali žít šťastné sexuální životy v dalším životě. Já pro vás mám dneska Karolínu a pro vás ostatní, kdo nás sledujete, 3 důležité kroky, které můžete udělat pro to, aby váš sexuální život už teď v tom současném vztahu, kde to začíná skřípat a vrzat, tak aby váš sexuální život už v tuto chvíli mohl být o něco lepší. Ty 3 kroky si řekneme v plné verzi našeho videa, kterou najdete na našich stránkách www.sex-cafe.cz. Pokud nás budete chtít podpořit, tak se přihlaste do našeho programu za symbolických 99 Kč na 2 měsíce. Získáte tak přístup k celému archivu videí, kde jsou hodiny a hodiny různých typů, triků, povídání i vědeckých poznatků, které vás mohou ve vztahu inspirovat. A pokud se chcete na toto video podívat jednoduše zdarma, tak se prostě registrujte na našich stránkách a dokoukejte si v klidu tento díl Sex Café, pokud potřebujete. Pokud se na naše video nebudete dívat dál, tak se s vámi těším příští čtvrtek zase na viděnou a my, Karolíno, se pustíme do těch 3 praktických rad, které můžete udělat pro zkvalitnění svého erotického života vy ve svém vztahu právě teď. We'll be right back.